Vydej držku. A už vám to stačí. Hej, začne finále. Ale ty hodí zpátky. Pojďte vyrazit. Tak to rozběhem. Jo? My to už skoro udělali. My už jsme vyrazili 2 pesty, to už bývá jenom to zadní. Hovno. Dobrý. To tak pěkně hezký. Nic. Teď nepůl. Druhý to není to rozít, tam máš kustra. Ale to máš sice futra, ale zase teď si to otvírá po směru. Právě, že tady je po směru. Tak to jenom vyrazit tu petlici. Jenom. A přichází další hráč na scénu. Uvidíme, jak se povedeme jemu. Rostička, krátká. Já jsem si dobozněl, to jako běhání to. Jste hovada. Jste nevětší. Lukáši to zrozběh moc.